Yeah. Sorry, kámo, repu asi 3 roky, ale je to poprvé, co jsem si vzal mic do ruky a nevím, jak se zapíná. Ale prominou mi to dny ani oni a protože se nikdo nedívá. Vím, že to dám, i když stojím sám, ten, kdo stojí naproti mě, je hrozný klam. A vím, když jsi přišel zhruba po panictví, bylo to, když naběhl na mladší sestru celý pochtový. A potom si obral ještě o kapesný a ona ti řekla ještě dík. Chlapče, seš trošku bezduchej a věřím tomu, že seš ke všemu teplej. Není to all right a není to OK. A vím, že mě nezajímají věci jako FOP a mně se to vůbec ani trochu nelíbí. Takže dík, odkud jsi přišel, ale když budeš repovat, uslyším jen kašel. Jsi se našel, ale vážně divím se, že jsi sem zašel. Jsi pošel, kámo, vážně je mi líto, že jsi ten takhle daleko prošel. Jo, vím, že kamaráde za rohem ješel, benzínka tam si kup Red Bull, ale zatím vím, že jsi jen vůl. Díky. Vloga si nezomaj. Hej, vypadá do strany. Pus mu tam být, prosím tě. Pojďme hrát. Pojď Vloga. Nech si ho rozehrát, OK. Kam si ho rozebrat, ale tebe nemám rád, musím tě tu rozebrat klidně na šrouky, protože nemám rád ty tvé ty té poušky, přesně tak, on je svetovaný a je nadranej, a když měleš sračky, tak jsem pak nasranej, smrde, tam si na hlavu tašku, vypadáš jako kdyby si šňupal bulík v prášku, smrde, padá tu do odnosu, a dneska si tu fakt úplně v kokotu, přesně tak, stojí tu proti mě rajdr, to ním kluk mě vypije jak jablčnej šajdr, přesně tak, drako, on hledá to pití, ale stačí ti, co mě stačí, se je kurva svetovat, proti mě nemůžeš repovat, já musím diktovat, takže jsem se musel postavit a popravit, všechny ukázat, kdo je tu kámo rabi. Ona, jestli bych se říct, že to pak není, takže smrde za to, co se pak nesení, přesně tak, svůj rep se tu necení, za ty strašky si máš jít se mnou do vězení, buzeranta, všechny tam tíše, a já mám tak řeku tady svýho Ježíše, přesně tak, vy jste pro mě jenom malý sopáči, a za to skočíš za dřiny na pankráci. Díky. Díky. Ty tam budeš sedět, můžeš tam jen hledět a nemůžeš nic vědět. Yeah. Pojďme. Pojďme. Máme tak druhé kolo. Já. Jestli já, jestli já, tak to se nedá. Jestli já sedím ve vězení, jsem v prčicích. Já ve vězení, on sedí v pohnicích. A týpek se jmenuje Prej Logic. Jo kamaráde, je to fakt profik. Ale my oba víme, že se P3 ti hraje jenom z neurvenej teplej popík. A moc dobře víš, že nevíš, kdo to byl, Kejres Van. Možná byl v telce, zrovna Petr Pan. A má ti to nenahrává na video, video, video. Kamaráde, natočím to a pošlu to na Vimeo. Jak se to tady zrovna lidem nelíbilo. Podívej se, protože tohle to teď zkusím. A zrovna teď to zrovna hrozně kosím. A když trebuješ ty, je to jak Daisy. Každý člověk mě připadá zombie. A potom se musím ptát, to je ten chlap. Ale nastoupím já a dám ti headshot. Je to tak, že já tady spírám fragy a ty tady nabaluješ kluky. Je to v pohodě, dneska neodejdeš sám, odejde s tebou třeba teplej sám. Běž makat, co by, běž na výzet klidně rýče do oby. Běž makat jinam, ale vypadni z Teska, běž třeba na brigádu do Teska. Dobré. Počkej, poprosíme zvukára, pán zvukár, pane zvukáři, pridajte nám odposluch, pretože tuto logika, logika, počujeme trošku horšie. Pridajte nám do odposluchu jeho mikrofón. Ďakujeme. Okay. Logik. Druhý bez. Logik. OK, logik. Poď. Druhý bez. OK. OK, OK, takže poslouchej, slyšíte mě špatně, no nebuďte z toho v řeči, jsem postižený, jak to mám vladu v řeči, ale tenhle ten kokot mě chce zbedlit, když vypadá jako teplý Brad Pitt, chceš ty, postavit se proti mě, ty odpadneš, ty love nedostaneš, co tu chceš, buzerante, jsi pro mě jenom smažka, malá taška, vím, že ty jsi říkal, že já se pracám se sestrou, no a tvoje sestra dostane skurvenou nalož jako textra, protože tvůj freestyle není extra, takže tě tu kurva musím zněstat. Přesně tak, ty dnes brdí nemají vychování. Aby si věděl, tak nebe moje povolání. Buzerante,
Pucy tady křiče, ale tyhle ty buzerandy mám pak u piče. Jsou Vánoce, tak mu musím nadělit facku, že střelím na vesmírný satelit. Buzerante, odpalím tě na Mars, protože ty šíříš ten rap jako šar. Přesně tak, vím, že jsi kunda tupa a navíc k tomu by si měl přestat šťupat, protože jsem ten koko, co tě vylečí a ten svět nocu ti vážně nesvědčí. OK, díky. Vezmu si mikrofon. Moravy, pojďme. OK, OK, Med Skilla miluju, tak naložím do bytu. On skončí rozřezanej u mě v tranzitu. Přesně tak, kamo, tak to vážně bude, protože já nemám všude, nezbyde ti ani zub v hubě. Přesně tak, buzerance, já ti je vyplatím, protože tě vykladím a tím fakt nic nestratím. Kurva, nevím, co si tím rapem získal, celý Brno smrdí hůř než tvůj freestyle. Buzerance, mám tě uprdele, protože jsem se tu tětu rozřebele na bytu i pak kapele. Můžu pořád pokračovat, tenhle smažák může jenom poskakovat. Přesně tak, buzerante, můžeš čakat. Kroučíš si, jak kdyby si dostal záchvat. Na to můžu vážně jasrat, nejsem parchant. Takže řeknu si pak pičovinu, řeknu ti to na rovinu. Vím, kdo je Razy Casey, ale tenhle buzerante, kurva, vážně v krizi. Jsou to makety, poslouchám kazety a z tohohle čuráka nadělám přilety. Přesně tak, trachu, nemůžeš tu zpocovat. Tohle zmrda to musím rozporcovat. Přesně tak, to je vážně prokletí, že ty smrdy nemají o rapu poděti. Oh. Díky. Pojďme. Yeah. Asi dneska mám trošku špatnou flow. Sorry, neprcal si se segrou, ale s bráchou. A proto klidně zařvu třikrát go. Ale dneska nevyhraješ, takže sorry jsou mou. Buzerante, nabíhám jako lídr. Je to tak, že jsem nalídnu jako vítr. A budeš si pamatovat ještě zítra Rider. Protože Rider si tě klidně najde. A jakmile najdu si tě, tak tenhle pojde. Jo kámo, dneska je to bojnem. Je to tak, že dneska budu skládat antem. Tenhle buzerant furt mele tady bantem. Nemůžu proto dávat takhle bantem. Buzerante, nepovte, že nechat bal ven. Je to tak, že dnesku dám to víc. Měl by si se znát trošku klidně líp. Hodíme si pincí, tam má rup a líc. Padne hra na vyhraju já, takže dík. Nevadí, dneska si to dávám líp. A můžu si klidně tady jen tak projít. A můžeš na mě koukat, jako kdyby si mě chtěl tu zbalit. Zbalit. Ale nad postelí ti tu visí plakát a na něm je hno. To přece Michal David. A u něho honíš po večerech. Ale kamaráde, dneska nedostaneš mi, takže běž teď po dederech. Já v tom mám jasno jako jednoznačně, ale... Udělej to pro mě velký bordel, protože si ho zaslouží. Správně pro Beatbox Bordel! Musí sa nechať, že niekto to mal ľahšie, lebo bol doma, ale niekto tu bol cudzí. Ale ešte raz pre obidvoch Bordel! Sledovali sme flow, sledovali sme texty a je rozhodnuté, vyhráva to pán v červeno, čiže Lože! Motherfucker Lože! Kamo, postavím si tě sen. Lodi, lodi, lodi. Víte, slavnostně tě oblečeme do královského roucha. Holky, holky, doneste to prosím sem. Holky, pojďte za náma. Pojďte za náma. Oblečte nám vlastně tady do slavnostního roucha. Pro všetkých mistrů!
OK, a teraz si porúca vedúci, Jašiko! Poď asi si na exibíciu s víťazom! Logi! Zdravím všetky, co se mnou nevydali. Zdravím všechny, co mě tu podporovali. A zdravím všechny, co si jeli v té zradě. Že tu kurva chtěli nadávat mojí maře. To snad ne, kam to se nestane. Protože každý muze tak skopne a pak opadne přesně tak. Musím mi říct povinně, že freestyle prdu není o rodině. Yeah, presne tak, freestyle není o tvojom. A práve preto som rád, že som výhru neozdal. Kokotom, ale dobrým chlapcom, presne tak. Pretože taký aj ja som tu ja, je tu ja. Samozverky. Ty sme dva vyjebané freestyle-ové šperky, ktorí prišli z Ďalky, Popradu a Petržalky, dovolil bol obrat, pozdravujem hlavy, presne tak. A s nami je tu dneska Lukon, čekuj svojho zvukom, mikrofón, úkon, jo. Tento chlapec hovorí, si pil si a preho preho dneska, opýta sa, pil si alkohol, lebo každý je na mol, aby som nepohol, ako vyjebaný metanol, čo tu